Já vůbec se nebojí nastupovat do těch věcí na ty nohy, jak jsme teďka trénovali. Vůbec se do toho nebojí nastupovat. To je ono, to je ono. Hezky, Martine, na druhou dotáhni. Pojď, pojď, pojď. Pojď na něj, utrhni ho dozadu. Pojď, to je ono. Jo, hezky. To je ono. Dobře. Nemá body za sweep. Nejsou. Klídku, klídku. Martine, 0-2, jo? Přejdeš si gát, ale bude to. Hezky. Nepůjde, nedá triangle, hezky. Pojď, na druhou, hezky. Hej, bono, pojď. Klidu druhý hák. Tak. Pozor na to. Máš body. Ráda, výborný. Krása. Drž si to, nech ho trošku podusit. Ještě než kreť, sedni si víc dozadu, Martine. Tahuj se, víc dozadu si sedni. Sklepávej ho, Martio. Hezky zavři triangle, krása. Teď nezdrhne. Jo! Jo! To není jediná tebe, to je prostě jako myslím, že je to deprimérně, tak si myslím.